Naše spolupráce začala v podstatě na Design Bloku, kde nás objevil Filip Dušek a navrhl nám, aby jsme pro něj vymysleli redesign polic a skříněk, které v podstatě firma Elros vyrábí a vyváží do zahraničního marketu. Začali jsme dvířkám ke klasické skřínce, která se už dřív prodávala v hobby marketech, a ty dvířka to měly přinést nějakou obnovu, nějaký život, něco nezvyklého. Návrh pro Flyson většinou vzniká tak, že přijde nějaké zadání, my s Michalem jakoby pobrainstormujeme, jak k tomu přistoupit, vytvoříme nějaké skici a základní představu o tom návrhu. Potom se to dále rozkreslí ve 3D, z čehož jdou jakoby výrobní data, která dále konzultujeme jakoby s výrobou a s technikama z Flysonu, a také z toho vzniklou vizualizace, který potom ten nábytek prezentují. Samozřejmě v určitou chvíli hrozně důležitá zpětná vazba, kdy máme vizualizace, tak ty jdou do týmu Filipa Duška, kouká na to jak sám Filip, samozřejmě tak konstruktéři, a když je pro to časový rámec, tak se scházíme všichni, vlastně celý jejich tým, my dva s Filipem nad tím, a konzultujeme a hledáme další východiska. Asi nejdůležitějším prvkem v designu Flyson je perforace, s kterou jsme začali díky dvířkům, která bylo potřeba s pevně vnitřním plechem, a tím, že ten vnější plech jsme udělali perforovaný, tak zevnitř prosvítá barva, která tomu dává nějaký život a nějaký stín. V podstatě úplně na začátku jsme řešili, že by vlastně ta perforace mohla mít více tvarů, ale tím jsme zjistili, že tím, že ten vnitřní plech vypříčíme diagonálně, tak tam jednak vznikne kapsa pro uchyt dveří a současně tam vznikne zajímavý valér světel. To znamená, že ten plech, byť je barevný a kontrastní, ten vnitřní plech, tomu vnějšímu, tak přesto v tu část, kde se dotýká toho vnějšího plechu, jak je barva naprosto sytě a tak jako vstupuje dozadu, tak se jednoduše stmavuje. Celkově se snažíme u Flysonu o nějakou subtilní konstrukci, aby ten nábytek nepůsobil nějak extra masivně, spíš aby to byla taková lehčí věc, která působí vzdušně v interiéru. Pro navrhování je určitě důležité technologické zázemí, které Flyson má, a od toho se v podstatě všechno odvíjí. Vycházíme z technologie a tomu se uspůsobují naše návrhy. Celkově se snažíme o to, aby jsme ty omezení, které plech má, používali jako dekor nebo jako zajímavou věc, než je brali jenom nějakou věc, co nás omezí pro vzhled. A kdybych chtěl vypíchnout jeden produkt, který se mi líbí nejvíc, tak to budou regály, ale v podstatě rád mám všechny, protože si myslím, že se nám dobře daří držet vzhledovou jednotnost všech výrobků napříč jejich typologii a jejich účel. Z produkce Flysonu mám asi nejradši malé červené svítidlo a také nástěnné hodiny s žebrama směrem V. Asi největším omezením při navrhování skopu je složitost ohybu, který by byl jiný než rovný. Tím pádem nás to trošku tvarově svazuje. Ty výrobní možnosti jsou limitované, jak si myslím, pouze vlastně vybavením dílny. Za nás důležitý moment byl ve chvíli, kdy jsme navrhli právě regály, kde se používá i tyčový materiál, nebo kulatina ocelová, a bylo vlastně možné tu technologii nebo ten výrobní sortiment rozšířit vlastně o stroje, které jsou schopní ohýbat a svařovat vlastně i tu tyčovinu, takže jsme se od toho deskového materiálu, od plechu byli takhle schopní i v tom tvarosloví posunout dál. Z pohledu udržitelnosti se snažíme o co největší recyklovatelnost. Ocel sama o sobě je recyklovatelná a v našich návrzích se snažíme zohlednit to, aby se jednotlivé díly daly od sebe snadno oddělit a dá se recyklovat samostatně. Jsme se s Filipem potkali během Diploma Selection, bylo to v roce 2015. V podstatě v určitou chvíli, když se instalovalo, tak jsme potřebovali hadr a nemohli jsme ho nikde sehnat, a Filip měl tu svou expozici vedle mě, takže jsme se takhle vlastně seznámili tím, že jsme oba scháněli hadr. Při spolupráci napřed začneme nějakým brainstormem, kdy si sedneme s Michalem a probereme zadání a možnosti, co s tím dělat. Vytvoříme nějaké skici, načež já se spíš zabývám 3Dčkem a kreslením toho, a Michal spíš komunikací a věcmi okolo. Je to tak.